Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák a mám tady pro vás takové něco novýho, protože furt je to takový stejný, jo. Jsem si všiml, že už z toho auta taky natáčí kdekdo, takže prostě zkusíme něco novýho, no. Nevím, jak to bude vypadat, uvidíme, jak to dopadne, ale tak jako dělám, co můžu, no. Prostě stream. Nebude to taková ta klasika z toho pokojíčku, bude to trošku jinak a vůbec nemám ponětí. Hele, teďka vidím, že tam něco píšete do chatu, jo, jako na rovinu, nestíhám to číst, jo, takže sorry, jo, asi tak. Lidi, co jsem vám chtěl říct, jo, já jsem nedávno natáčel video o Babišovi a tam bylo vlastně, že jako, nevím, jestli jste viděli, ty jeho dluhopisy a tak dále a mimo jiné tam byl vlastně Kalousek, jo, ono zaslechl jsem, že Babiš na dokonce teďka byl v Otázkách Václava Moravce a jestli toho Kalouska tam zmínil, já nevím, 30krát nebo prostě hrozně moc, jo, jako furt opakoval Kalousek, jako asi takhle, jo. Kalousek fakt nemůže za něčí posraný životy. Ale za něco ten Kalousek, co těch dluhopisů může. Kalousek byl v roce 2012 ministrem financí. Mám pocit, že dokonce i v roce 2011, jo. A teďka možná lžu, ale to když tak si najděte, jo. V roce 2011 tuším vydal ty dluhopisy, ty státní, mám pocit, že to bylo 2011, někdy květen, byla ta emise, no nevím, to si když tak najdete. A potom, co tady tohle udělal, tak hrozně o ty korunové dluhopisy narostl brutálně zájem, jo. No a to si myslím, že je ta jeho základní chyba. Že přestože on byl ještě ministrem v roce 2013, kdy po něm nastoupila, nebo respektive on byl v Nečasově kabinetu a jo, Kabelky, Naďová a tak dále, tak on v tom roce 2013 za své působnosti, ani v tom roce 2012, nepodnikl absolutně žádný kroky na to, co, jako aby ta finanční správa něco dělala s těma podezření má na ty daňové úniky přes ty korunové dluhopisy. A může říkat, co chce, kdo chce, jo, ale prostě tam byl tady v tomhle, aspoň já si to teda myslím, tak tam byl jasný ten daňový únik, jo. Jako neříkám, že to byla nějaká trestnost toho činu, ale minimálně šlo o to, že tam došlo ke krácení té daně. Jo, Babiš teďka může říkat, co chce, že pošle 52 milionů na charitu, nebo 90 milionů, nevím přesně, fakt netuším. Ale tam by teďka měl přijít ten finanční úřad, přijít do toho Agrofertu, ne k tomu Babišovi, do toho Agrofertu a tam by měl šetřit, jestli nedošlo k nějakému daňovému pochybení, k nějakému daňovému deliktu. A stejně tak by měl ten finanční úřad projít ty firmy, které podobně, jak ten Agrofert, vypisovali ty korunové dluhopisy a vlastně tím jenom posílali zisk ven. Jo? A toto je to, co za tohle ten Kalousek může, protože byl tehdy ministr financí a bylo to v jeho odpovědnosti, aby na tady toto zareagoval. Takže asi tak, jako tolik tomu Kalouskovi. Mě hrozně mrzí, mě tady lítá ten chat, ale já to fakt nestíhám číst, takže ani já nevím, jestli ten stream funguje, nefunguje, jo. Ale tak jsem to prostě si říkal, že to zkusím. Ne, fakt, z toho auta už streamuje prostě, teda z toho auta už natáčí každé, jo. Teď jsem viděl starýho fotra, jo, takže já ten brand musím trošku posilovat, takže chce to jít prostě dál, chce to lidi jít dál, jako. Dneska mimochodem, Ježíši Kriste, ty vole, to je tak debilní křižovatka. Dneska mimochodem za mnou přijde nějaký IT guy,
který by mi mohl trošičku dát do pořádku, to PC, tyhle, to taky nevyjedu. OMG. Proč tady za 15-20 milionů nemůžu postavit kruháč nebo něco? Takže teoreticky, když se to fakt dobře podaří, tak možná by v pátek mohl být zase stream. Jo? Uděláme to tentokrát z youtuberského pokojíčku. Takže jako snad to vyjde. Přeně hrozně mě serou takový ty nedokonalosti, že mi to prostě nefunguje a tak jako jo. Takže jasně, taky se z toho stává značka jako Stigur, beze zvuku OK, jo, ale trošku mě to sere. A dokonce mám malinko podezření, protože jsem zbavil o tom, jak vždycky po té cca hodině vypadne ten Rode mikrák, takže to může být prostě chyba toho mikráku, že se něco přehřívá a tak dále a tak dále. Jako, takže jsem z toho úplně zoufalý, protože představa, že to budu reklamovat, OMG. Takže tak lidi, no, takže tak, teďka bych se podíval do chatu, co píšete, no, ale jako sorry, to fakt nedávám, no. To bych ještě mohl nějak vytunit, že nějako tablet, jo, ale radši ne, jako přece jenom ta bezpečnost, jo. Tohle nedělejte, tohle v žádném případě nedělejte, když jedete v autě, jo. To je úplně špatně, Ale je hrozně krásně, jako to je jeden teda z důvodu, já se dneska vůbec nechtěl natáčet. A když jsem viděl, jak tak krásně svítí to sludičko, jo, tak jsem si říkal, že to musím využít. Já doufám, že jste pochopili to, co jsem, tu message, co jsem říkal o tom Kalouskovi, že toto je potřeba, takový ty keci, jo, co říká ten Andrej. Mimochodem, to je prostě ta klasika, to je to strašení tím, hele, ale jako já tady, jsem tady já, jako jo, sice občas udělám nějakou tu babišárnu, ale když tady nebudu já, tak tady bude lidi Kalousek, jo. A toto, přesně tady tohle, používali třeba komunisti, jo, my jsme tady, jo, sice občas jako to nefunguje úplně, suprově, ale když tady nebudeme my, tak tady zase přijdou ti kapitalisti, co budou střílet do dělníku, jo, takže Toto je hrozně podobá, jako u toho Andreje, no, toto je hrozně podobá. Jsem zvědavý, kolik takovýhle stream z auta se žere dát, jako, no, jako si říkám, že zkusím 10 minut, jde to na 480, ta kvalita nic moc, OK, sorry, omlouvám se, ale jsou zvědavý, no, nevím třeba, jestli mě slyšet a tak, no. A telefon. Že jste to vy, tak to nebudu brát, no. Lidi, takže asi tak, jako jo, toto byl takový první pokusnej prostě stream z auta, no. Uvidíme, vyhodnotíme, já se na to pak doma podívám, jestli to má cenu dělat. Podívám se pak, kolik to stálo a buď to bude dál, anebo nebude. Takže lidi, zatím se mějte, díky. Mě tady ukazuje, že se dívalo 5 lidí, díky vám všem 5, co jste to sledovali a zatím se mějte a čau.